ať už byla G3 jakákoliv, dala světu něco, co jsem si děsně oblíbil. And I'm here with Chris Harper, who's the performance director of My Little Pony. But first we have to congratulate our winner for today, Matthew Amex, who won the Family 4-Pack for today's show. A tím je Hrané divadlo, kde poprvé zaznělo tolik zprofanované Everypony. In times of need and you know, good things like that we all need to learn at a very young age. Is this really the world's biggest tea party? Actually, yes it is. It is the world's biggest tea party according to Pinkie Pie. According to Pinkie Pie, we have Pinkie Pie back here behind us. All right, My Little Pony is performing today at 10:30 a.m. Když to porovnáte s tím, jak dopadlo MLP Live v G4 a nebo obdobné Care Bears Live, tak je toto i umělecké dílo. Trochu problémy se zadníma nohama, ale to byste neviděli, kdybyste seděli v hledišti. Je pravda, že druhá generace film kostýmů byla už poněkud lepší. A je to jen věc názoru, ale to první, s čím přišli, to byla opravdu hrůza. Každopádně G3 stále drží pomyslné žezlo. Pro zajímavost, než se podařilo snížit váhu těch kostýmů, byli to většinou mužští herci. Nakonec se tam ale podařilo probojovat i několika tanečnicím. V jednom interview se osoba, která jej poskytovala, dokonce pochlubila, že je ráda za vřelé přijetí. Asi se těch 10 let v baletu vyplatilo. Příběh je velmi jednoduchý. Poníčky se rozhodly, že si udělají čajový dýchánek, takže se to vlastně celé točí okolo toho, jak se domlouvají, schánějí všechny věci, přesunují se na místo a nakonec se to překvapivě celé pokazí. Dílo je pro mě zvláštní hlavně interakcí s diváky a také kvalitou kostýmů. Možná, že vypadají trošku strašidelně, ale jak vidíte, dětem se to moc líbí. Je až neuvěřitelné, jaké všechny výrazy se hercům povedly jen mrkáním očí a otevíráním pusy. Toto video je jen krátký výňatek, zbytek je když tak na mém YouTube. Zvládli údiv, smutek, radost, nejistotu, dotaz, zmatenost, směrový pohled, což je docela zajímavé vzhledem k tomu, že oči se nedají naklápět. Dále pak přemýšlení nebo úšklepky. Into it, fallen over it, or spilled it. I mean, we can, well, streamers, shiny. Opět, že jo, pusínku mohli jen otevírat a zavírat, takže nic dalšího. Dále se jim podařilo vyjádřit třeba obavy, nebo políbení dokonce. Někteří si myslí, že to mrkání a tak dále je ovládáno dálkově pomocí servomotorků. Asi takto. Zkuste si někdy dát za krk autobaterii a pak udělejte prudký předklon a piruetu na jedné noze. Pokud nepoletíte po držce, můžete si gratulovat. Byli jsme ostatně v Disneylandu. Jenom na svícení potřebujete baterii o velikosti jetpacku. Ne, podle mě je to čistá ruční práce. Hlasy jsou samozřejmě z playbacku, ale výhodou je to, že tomu rozumíte a že to jsou ti samí herci, co ze seriálu. Extra je také délka, neboť jde o celovečerní představení. Tím nás provází Spike, který jakožto anglický gentleman má samozřejmě o čaji dost informací, i když poslední tisíciletí prospal. Alespoň víme, že Anglie a králové jsou v zemi poníků známí. A nejen Anglie,
Dílo obsahuje i narážku na výrobky z Číny. Pro rodiče je, myslím, určená i část písničky Shake Your Cutie. Všichni víme, kde ono cutie leží, že? Jenom ty berušky, co se tam neustále motají, by si tvůrci mohli odpustit. Poníci vybraní jako kompars jsou zřejmě ti nejvíc oblíbení ze 3. generace, nebo se spíš do příběhu hodí. Takže zde uvidíme Tisovysl, nově také So and So, dále Rainbow Dash, Wisterii, Sweetberry a dokonce i Breezes, i když zde hrají jen minimální roli. Hlavními představitelkami jsou zde ale Rarity, jakožto napravená nespolehlivá holčička. Navíc neumí počítat. Místo six řekla sex. Pak tu máme Minty, která sice pokračuje ve svých uklouznutích, ale v závěru dojme srdce celého sálu ke zborovému A. A nakonec Pinkie Pie, která se pasuje do role organizátorky, přesto to bude právě ona tou příčinou toho největšího průšvihu. My Little Pony Live je především muzikál, takže se zde spíš zpívá, než mluví. Většina písniček jsou mírně upravené texty a melodie ze 3. generace. Pár písniček je vypůjčených dokonce i mimo My Little Pony. The disco scene. Yellow, violet, pink and green. Dancing free and feeling fine. Come on girls, it's time to shine. It's time to shine. Z těch dětských písniček je zde například poněkud rychlejší verze T-Song. A pak už zde zobrazená diskotéka, na níž je Spike DJ, tak to je běžnou součástí představení. Možná je to nesmysl pro děti, ale pro mne je jedno z mála My Little Pony děl, na které se dá dívat opakovaně. Byť to v Čechách, tak jsem v čele fronty na lístky. Kde jinde, jako například u Princeze na ledě, se dají zaslechnout z vedlejších sraček výkřiky typu Jak se máte? Dobře! Donald nahrát! A nebo připadám si tady jako debil. Pokud už totiž znáte všechno, co provádějí herci na jevišti, můžete se zaměřit na diváky. Očividně samé holčičky. Například komentáře na YouTube jsou plné překvapivých výlevů ohledně malého kluka, který sedí v hledišti. Rozhodně tam ale není sám. Pokud jde o diváky, občas se tam někdo tvářil jako bůh pomsty. A také ten klučina, kterého neustále zavídala kamera, vypadal, že ho to zpočátku hrozně bavilo. Ale to byla spíš výjimka. Jinak panovala spokojenost. A diváci dokonce docela reagovali i na dění před sebou. Pokud si pustíte třeba komentované YouTube sledování, je vidět, že lidé jsou už z nových poníků tak zdegenerovaní, že když viděli, jak Raritě roste roh mezi očima, což je u koní čelo, strhl se výlev keců typu to má roh na čumáku. Najdete pár více či méně vtipných narážek na brouky či zelenou Minty. Mně osobně se líbil prokládaný proslov Minty a Rarity v úvodu. Asi nejsem moc náročný divák. Koukáme Minty, že se na tebe zase lepí problémy. Co? Co jsem provedla? Já si tam nevidím. Mimochodem poklona člověku, který vymýšlel oči. Ačkoliv jsou statické, stačí natočit hlavu a už se postava dívá jinam. Byť z určitých úhlů vypadají divně.
Na závěr jedna z mých oblíbených písní, která krásně vyjadřuje různé výrazy tváří i ne tak moc veselou atmosféru. Sure that everyone was doing what they promised to do, that I forgot what I promised to do. Oh, there's not going to be the world's biggest tea party. There's not going to be a tea party at all. I've let my friends down. I know just how Pinky feels. You're sad. I'm blue. I've been there too. And so I know just how you feel. Jistě poznáváte písničku Far Apart. Inside, I want to hide. I know just how you feel. I'm so afraid to admit the mistake that I made. I forgot and didn't come through. It's alright, we still love you. You do? That's why I'm here. Pro zajímavost, zadní nohy byly napojeny provázkama na přední, takže když hybly předníma, tak se hybly i zadní. I know just how you feel. Kluk Hard to believe that someone so different than me could have ever felt what I feel. Now I know my feelings are real. It helps a lot to know I've got a friend who knows just how I feel. That's right. You're not alone. You've got a friend who knows just how you feel. A friend who knows just how I feel. A teď to přijde. I love you, Pinkie Pie. Když bylo ale po všem, herci projevili hravou povahu a vytvářeli srandovní videa mimo pracovní dobu. Malfunction, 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 malfunction. Oh my god. A to včetně imitace ostatních muzikálů. Elphaba, why couldn't you stay calm for once instead of flying off the handle? I hope you're happy. I hope you're happy now. I hope you're happy how you hurt your paws forever. I hope you think you're clever. I hope you're happy. I hope you're happy too. I hope you're proud how you would grovel in submission to feed your own ambition. Tak a tím se s třetí generací už téměř loučíme. Příště už jenom takové ty drobnosti, jako jsou komiksy a tak dále.